V Městském muzeu byla zahájena dne 15. dubna výstava akademického malíře pana Františka Hory. Slavnostní přivítání hostů zajistilo kraupské žesťové kvarteto, které zahrálo na nádvoří Městského muzea mimo jiné i několik písní ze staré Anglie. Akademický malíř pan František Hora začal malovat již ve 30. letech a jeho první obrazy se objevily na výstavě Nezdružených v roce 1936 v pražském Mánesu. O jeho celoživotním díle hovořil doktor Kudrna, pracovník pro podporu muzeí a galerií Ministerstva kultury. Přiblížil všem přítomným jak tvorbu minulou, tak i současnou. Zmínil se i o kolekci, kterou autor vystavuje v Městském muzeu. Na vernisáži výstavy se sešlo několik přátel a známých Františka Hory, od kterých přijímal srdečné gratulace i dodatečně k jeho 85. narozeninám. Přestože je malíř znám především jako krajinář, věnující se téměř výhradně Českému středohoří, někdy Šumavě a Kralupsku, dnes představuje v Městském muzeu druhou polovinu své tvorby, a sice figurální malbu zaměřenou na půvaby ženského těla. Tvorbu, která čerpá východisko ze syntetického kubismu. Soubor kubistických aktů je doplněn i tvorbou krajinářskou a nalezneme zde i několik zátiší, převážně kytice. Kolekce je doplněna o kresby a studie, které zachycují autorův způsob kompozice. Malíř František Hora uspořádal v průběhu svého tvůrčího života kolem 30 samostatných výstav a svoji tvorbu prezentoval i na výstavách kolektivních. V Městském muzeu můžete navštívit výstavu akademického malíře Františka Hory v průběhu celého měsíce května, přesněji do neděle 30. května.